to. Dobrý. Dobrý. Protože je to takový nádech. Je to nádech takový, ale to fakt dobrý. Předtím mají griotky. Ne, to jsou ten, no, ty různý takový ty. Ale tak se dává do toho vanilka nebo se takový nebo. Vanilinový cukr, kožica, cepiček. Ne ono, no. Citron. Já jsem tak... A zelený božitě. A musíš je trhat 25. června. Ale si trháš později, oni musí být ještě bílý. No, nesmí ho být hnědou štuky. Já vím. Já jsem to taky naložil a to zase mi zase vykládal odborník, že jsem mi to dal moc brzo. co mi dědek, která co mi to dal ten recept, tak napsal do 25. června. A musel být, já jsem to taky jednou, už to šlo blbě rozkojit, už to chytalo tu hnědou šoku já jsem, a byla hořká. To já jsem měl jako ne, to pohoda, to jsem zlupal, ta hoda. A já jsem nevěděl, já jsem tak chytrá píha, takhle jsem vyšel, že tam mám to. 25 dekan na litr, to nosili vodě. Já ti ho řeknu z paměti, dělám to každý rok. Ne, to jsem dělala, taky měli jsme jen to vůbec. A pak se tam to mě chybělo, že tam mám do toho celou věc roku. Tam je to dobře. Já tu mám jako taky tráky, já víš, jako, jo. To jsem taky dělával. Rozinky jsem nedával. Rozinky, z kožica, ale to, šebiček, citron, cukr a trochu bedu jsem do toho dal. Ale cukr se do toho dává, to až potom, až po pěti týdnech chcete cukru a vodu. Takže přírodně švadě sladě, ale... Jo, vlastně, no. Dědula, co mi tady říká, tak ten ten zase svažený víno, tak ne sladit cukrem, ale na medu. No, jistě, no, protože to je, má to lepší takovou lahodnější chuť, ne, jasný. Já jsem dělal. Holkám to chutná, no, prodává se to, já jsem to dělal. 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 Já js